Už jste někdy viděli, jak armádní důstojníci užívají drogy? Pokud ne, což je pravděpodobnější, máte teď jedinečnou příležitost. Z armádního filmového archivu se nám podařilo získat unikátní materiál z počátku 70. let, který zachytil pokusy z LSD na vojácích Československé lidové armády. Není to dávno, co generál Shina vypověděl před Senátem Spojených států, že v době korejské války byli američtí váleční zajatci přiváženi do Prahy, kde na nich byly prováděny lékařské pokusy. I když se chtěl zřejmě jenom zalíbit, způsobil svým výrokem velký rozruch a po stopách vedoucích k americkým zajacům z korejské války se vydalo mnoho našich i zahraničních odborníků a kauza se stala předmětem šetření policistů i historiků. Případ nakonec vyšuměl do vytracena, protože žádné důkazy i přes velkou snahu nebyly nalezeny. Prosím vás, že by někdo vez k experimentu cizí státní příslušníky do středu metropole, je téměř nelogické. Pokud by k takovým pokusům docházelo, pak by docházelo nějakých odloučených pracovištích. A já mám dojem, že pan generál se chtěl zalíbit a že si přibásnil nejenom tuto problematiku. Zatímco po amerických zajacích, na kterých byly údajně prováděny vědecké pokusy a vyslýchaných za použití psychotropních látek nebylo v Praze ani vidu, ani slechu, podařilo se nám najít v archívu armádního filmu utajený materiál, zachycující pokus s halucinogenní drogou přímo na vojácích Československé lidové armády. Autentický filmový záznam experimentu s drogou na vojácích vznikl začátkem 70. let, kdy se ve světě začalo hovořit o využití psychotropních látek k vojenským účelům. Očekávalo se totiž, že v případě vojenského konfliktu by západní vojska tyto látky použily. Film se natáčel ve vojenské nemocnici ve Střešovicích v Praze. Experimentovalo se, pokud já vím, kdy bylo zkoušeno LSD na dvou štábech, tedy na jednom štábu bylo zkoušeno LSD, ten druhý sloužil jako kontrolní. No a samozřejmě ty týmy nevěděli, který ten tým má LSD a nemá. Tak jsme teda řekli, že to bude takové štábní cvičení na mapách, no a že to uděláme v té takové v místnosti, kde je teda budeme pozorovat, kde budeme vidět, ale neřekli jsme jim, že budou snímáni skrytými kamerami. Byl to přednáškový sál v ústřední vojenské nemocnici. Tak jsme vytvořili takové kulisy tam nějak, že průzory, aby jsme... Když jsme pozorovali a průzory pro ty skryté kamery. 20 minut po požití látky se začínají u všech příslušníků pokusné skupiny projevovat známky změněného chování. Objevují se u nich neúčelné pohyby a stěžují si na pocit zvýšené teploty prostředí. 30 minut po požití látky jde sdělit svoje abnormální pocity náčelník štábu. V tom štábu se odehrávaly v podstatě takové dvě věci. Jednak ty lidi sami o sobě pociťovali různé pocity, ať už většinou tedy tvrdili, že příjemné, ale na druhou stranu, jak se bavili mezi sebou, tak tam vznikaly i konflikty, protože každý měl jiný pocit toho vnímání, takže spíš ti vojáci byli konfliktního charakteru, nebo ty diskuse byly konfliktního charakteru. Máte tam takový ty zcela paradoxní halucinace, slyší zubama, jo, nebo vidí barvy ve svým, vnímá je žaludkem, jo, takovýhle bizarnosti, který vlastně toho člověka naprosto upoutají. To je My máme zachycený případy, kdy
ty lidi, kteří tu drogu použili, tak v podstatě uvěřili tomu halucinovanému ději natolik, že prchali, až skončili jako sebezabití. Jo? Základní je to, že máme ten točit. Tak, ale to se máme prostor, ze kterého máme být zasazení. Do tohoto prostoru se přesně tak vyhlásím, že jistá, popisovaný prostě, že prostě neměli vůbec potuchy, co dělají, že, jak vám říkám, že vydávali naprosto nesmyslné rozkazy, nebyli schopni ani nějak, pokud si pamatují, tak jsou tam nějaký snaha o nasazení ochranných masek, že jak to bylo všechno takové složité, vyvolávala to spíš smích. Rozumím. Chemický popad, masky. Masce viděl, jo. Jo, tam můžete vidět začítve z broučky a můžete zjistit, že je to něco, co vlastně máte v ruce poprvé, ačkoliv to měl milionkrát v ruce. Vy se jim třeba, já nevím, zmenšoval nebo zvětšoval prostor, vy se jim fragmentovali různé předměty, tak to mohlo být příjemné, ale zase, zejména v té počáteční fázi, oni si uvědomovali, že něco mají plnit a že jsou jaksi neschopní, což kdyby to nebylo pod kontrolou, tak když to přeženu, tak v některých případech bych mohl vést tento stav a i k sebevraždě. Pohledujte to lepší. Za chvíli budeme vyprávět o tom, co jsme tady od rána dělali. Doteď jsme neměli čas. Jo. A po vás chci jednu malůvku a jeden papír. Po tomhle tom chci já materiálem zabezpečení a tenhle ten neví, kde je nepřítel ještě. Jestli utočí ze západu nebo z východu. Ale vy... Tak ukážete na tu mapu. Vy to pletí. Teď jsme na... No co furt chci? Furt chci po vás. Jsme o tebe potřebnou právě. Sam prestare, sam sakre. Takže to za chvíli dopadá velitelů. Vy se to je? Jak vypadá situace? Ježišmarja, ten spavr. Ježišmarja, propoč to pán, my se tady neudělali věc. Za to je etika. No víte to. Poměr silu máte? Tak zkuši na poměr silu. Byli překvapeni a jak vám říkám, šokováni. Ten velitel, když potom už po skončení pokusu, až druhý den, když se ukazovali ty materiály, že jsem mu tady vyplodil, tak říkal, pane Bože, já jsem ty lidi hnal na smrt. Malé množství drogy LSD, kterou dnes běžně mladí lidé berou na diskotékách, stačilo k totálnímu zdecimování štábu raketového vojska i s politrukem. Je však jasné, že v naší armádě i v jiných armádách po celém světě probíhaly pokusy daleko drsnější, neboť se s takovými látkami počítalo ve válce. Současný názor vojáků, kteří byli tehdy do experimentu s drogou naveleni, se těžko dovíme. Ve vojenských archivech byly v tomto případě evidováni pouze jako čísla. Jak víte, tak v armádě se utajuje všechno a jsou některé oblasti a některé pokusy, které se utajují zvlášť. A právě psychofarmaka nebo vůbec zbraně tohoto druhu patří těm nejpřísněji utajovaným a mám dojem, že pravdu o tom se nedovíme ani po těch 100 letech. Pocity během toho pokusu jsem měl víceméně nepříjemného rázu. Ale kdyby to bylo potřeba, tak na ten pokus ještě jednou klidně.